CRKT Raikiri jmenuje se po legendárním meči Raikiri, který údajně podle nějaké japonské legendy rozsekl blesk na půl. Na stránkách CRKT je zajímavý podtitul k tomu noži a to je, když chcete meč a potřebujete EDC, tak je tohle volba. Designérem je mladý Japonec, neznámého jména, protože se jmenuje Devhara. Jeho otec je Koihara. Ten několik nožů pro CRKT už navrhl. No, tohle je Wormcliff s velkým otvorem a zapůjčeným systémem Field Strip od pana Kena Oniona. Často teďka používaný systém u CRKT. Rychlá demontáž, tady je vidět zřejmě teflonová podložka. Takže se složíme obráceně. Zajistíme páčkou. Jsem to možná moc utáhl. Tak. Teď až dotáhnout. A zase funkční slide lockem. Čepel 4116, 1.4116, vždycky to zapomenu. A zajímavá rukověď je ze zastudena kovaného hliníku. Má takový technotvar trošku. A jinak velký Wormcliffový EDC, tady je nějaký náznak Yin-Yang, jednota protikladu na čepu. Ještě jsem nezmínil masivní flipper. Ten otvor se dá použít takhle pro nějaké obouruční otevření, ale flipper je výhodnější. Jako vždy.